pozvu sem projevu toho, od něhož vlastně celý ten dnešní den zešel, ten první den se sešel s paní Vítou a o tom výsledek tu krásnou akci a předávám svému starostovi města, které už je vytvořil. Vaši zástupci izraelské, americké, dánské ambasády, vážená paní poslankyně, vážený pane poslanče, vážené dámy, vážení pánové, je mi velkou ctí, že vás mohu dnes přivítat ve městě Kolíně, ve městě s velmi dlouhou a bohatou židovskou tradicí, v této krásně zrekonstruované kolínské synagoze. Měl jsem příležitost před několika málo dny provádět po Kolíně velkou skupinu kolínských občanů. Zaplnili jsme kolínskou synagogu a já jsem se různých kolíňáků zeptal, ať se otevřeně přiznají k tomu, kdo toto krásné místo ve svém životě ještě nikdy nenavštívil. Mému obrovskému překvapení a mohu říci zděšení se zvedla dobrá polovina rukou. A potvrdilo mě to jednu domněnku, která není veselá. Vůči židovskému dědictví, vůči vlastní židovské tradici a vůči všem židovským obyvatelům, kteří z Kolína odešli a už se do něj nikdy nevrátili. Máme jako město obrovský dům. A abychom napravovali naše hříchy, abychom napravovali tento dluh, abychom ho spláceli, je nutné židovské dědictví připomínat pravidelně a stále novými formami. Sofina volba po česku. Ten název je příznačný. Sofina volba, toto spojení se používá velmi často pro okamžik, kdy stojíme před nějakým těžkým a velmi zásadním rozhodnutím. Ale v tomto případě je spojení Sofina volba zcela na místě. But in this case the expression Sophie's choice is the right one. Už jednou jsem se zmínil, že nikdy nemůžeme pochopit hrůzu holokaustu. Nemá nikdo z nás dostatek představivosti a empatie k tomu, aby si do detailu dokázal představit a zažít to, co prožil.